Jako mohl jsem vám video o tady těch doxách jet natočit na Mácháč, jako do dox. Haha. Ale řekl jsem si, že se obětuju a děláme to radši pěkně od moře. Čau, já jsem Matouš Rucár Ručičky a zdravím vás od moře. Byl jsem teda blízko vody, ale bylo tam tak hrozný hluk od těch vln a od větru, že jsem se přesunul trošku o kousek dál, tak doufám, že to tady bude o fous lepší, aby mi bylo rozumět a aby ten zvuk nebyl úplně na prd. Ale pojďme k věci, proč tady dneska jsme. Dneska jsme se tady krásně sešli na sluníčku, takhle asi v 7 hodin ráno, abychom se mrkli na tady ty oranžový krásný doxy, který jsem si pořídil asi měsíc nebo možná 2 zpátky. A já úplně nejsem ten typ člověka, který by si kupoval úplný novinky, jako hodinkový novinky, protože všechny ty věci ve mně potřebují vždycky nějak tak jakože uzrát a potřebuji si je promyslet a potřebuji, aby si to jako sedlo. A nicméně tady to je úplná novinka, ty hodinky byly představeny někdy, tuším, na začátku dubna. Já jsem pro ně vyrazil do krámu, do Koskomu a víceméně skoro jakmile se tam objevily. Takže vlastně byla to moje snad nejrychlejší možný nákup nějaký novinky v historii, ale ten nákup podle mě nebyl úplně jakože ukvapený. Já jsem vždycky oranžový doxy strašně chtěl a vždycky mi byly velký, nebo respektive jakože úplně mi neseděly. A to, že Doxa uvedla tady ty suby 200T ve zmenšené velikosti 39 mm, takže mi to udělalo hroznou radost, protože konečně si je můžu pořídit a já a konečně si můžu připadat jako opravdický potápěč. Zároveň kromě toho uvedení, co mi udělalo velkou radost, je to, že Doxa nebejvá úplně zvykem, aby hodinkové značky zlevňovaly, notabene v posledních letech, prostě furt všechno letí nahoru, ale tady ty suby 200T uvedla Doxa jako levnější alternativu k těm svým jako legendárním subům 300T. Ten důvod tam je ten, že asi je to menší pouzdro, takže je tam potřeba méně materiálu. Ne, ten důvod tam je, že tyhle ty Doxy jsou méně vodotěsný, jenom 200 metrů, což jako je naprosto dostačující, protože nemají halivý ventil a jsou takový prostě podle mě jako víc rekreační než ty jako profi suby 300T, ty jako nejvíc legendary a nejvíc ikonický, ale zároveň to je něco, co mě vůbec nevadí, protože fakt hloubš než do 1 metru hloubky se stejně jako moc nepotápím. Takže si myslím, že s tady těma Doxama to dám úplně stejně a na takový to moje vysedávání u bazénu nebo přesně jako stavění hradu z písku s dětma jsou jako naprosto cajk. Mimochodem partnerem dnešního videa je e-shop s brýlema iRim. Takže jestli potřebujete kvalitní sluneční brýle, což se takhle v létě a zejména u moře rozhodně hodí, tak doporučuji iRim, kde jsem si i já koupil tady ty své Ray-Bany asi 6 let zpátky a furt je mám a furt držej. Takže stejně jako nakupujete kvalitní hodinky, tak nakupujte i kvalitní sluneční brýle. Já jsem kdysi měl oranžový Monstra, už jsem taky o tom tady mluvil jako víckrát a byly to hodinky, které mě jako brali a vlastně furt mě jako berou a vždycky jsem si chtěl pořídit zase nějaký jako oranžový hodinky a ty nejoranžovější hodinky, které můžou být, jsou právě divery od Doxy. Víceméně Doxa je ta značka, která uvedla oranžovou barvu do světa hodinek, protože zatím stojí nějaký údajně výzkum z nějakých 60. let, tuším, kdy oni testovali různé viditelnosti různých barev jako pod vodní hladinou nebo v nějaký hloubce a oranžová barva z toho údajně vzešla jako nejlíp, takže Doxa uvedla tady ty jako tenkrát dost přelomový hodinky suby 300T, nebo teda to byly tenkrát suby 300, T potom přišly až potom jako nějaká další verze. Spolupracovali na nich s nějakýma potápěčskýma organizacema a velkým popularizátorem Doxy byl Jacques-Yves Cousteau, což byl zároveň takový velký popularizátor potápění a i vlastně jako rekreačního potápění a takový jako demokratizace potápění. To tam hučelo, nebo hučí to teda tady všude, ale trošku hledám možná jako lepší světlo, abych byl líp vidět a slyšet, takže se přesuneme takhle sem. Dalším velkým ambasadorem nebo popularizátorem Doxy je potom Dirk Pitt,
což je fiktivní postava a je to hrdina románu od Clivea Casslera, kterýho jestli moc nečtete, tak můžete znát Dirka Pitta jako postavu filmu Sahara, kde ho stvárnil Matthew McConaughey. Je to takový víc dobrodružný James Bond, bych to tak možná něco mezi Indiana Jonesem a Jamesem Bondem, takže ten taky nosil oranžový doxy suby 300. No a já jsem teďko tady na dovolený a připadám si přesně jako Jacques Cousteau, říznutý Dirkem Pittem a Clivem Casslerem. Připadám si jako opravdický potápěč, protože prostě si to fakt užívám. A musím teda říct, že mega dlouho jsem z hodinek nebyl takhle nadšenej. Já už je teda na ruce mám přesně nějaký jako měsíc, možná 2 to bude. A jenom velmi těžko si na ruku beru něco jiného. Vlastně jsem si bral ty sféry na týden, ale jako pak se mi fakt vyloženě jako stejskalo po těch doxách a víceméně žádný jiný hodinky od té doby nenosím a mega si to užívám. A někdy na WatchUseeku jsem čet a takový jako velmi zajímavý hodnocení tím, jak je to vlastně jako malinkatý pouzdro. Ty hodinky fakt jsou jako prťavý, protože i normální doxa, ty standardní velký, mají dost malý cifr, protože mají jenom jako velký to pouzdro, ale tam jako, že ten ciferník je prostě jako uprostřed takový celkem jako maličkej, tak tady to mají ještě jako samozřejmě zmenšený. No a na WatchUseeku to někdo vyhodnotil tak, že tohle jsou doxa Datejusty, že ty hodinky se vlastně nosí jako velmi malé, ačkoliv na ruce nepůsobí úplně jako malý jako vizuálně, protože prostě jsou to jako divery, navíc jsou oranžový, takže jako svítě a tak. Ale jako tou svojí pohodlností a tím, že vlastně nemají ty moc jako dlouhý nožky a vlastně ten náramek se krásně ohejbá hned jako dolů a tak jsou prostě fakt mega pohodlný, takže jako Doxa Datejust za mě velmi sedí a dlouho jsem neměl hodinky, který byl takhle jako nadšený a který by mě takhle jako bavili nějakou svojí jako pohodlností. Když jsem mluvil o tom malinkatém cifru, tak průměr těch hodinek jakoby přes lunetu, nebo ta luneta, jaký má průměr, tak je to jenom 35 mm, což jako vyloženě s těma Datejustama to krásně sedí. Si vezmu brejle, IRIM, nakupujte kvalitní sluneční brýle. No a když si potom vezmete jenom ten samotný ciferníček bez té lunety, tak jenom ten samotný ciferníček má průměr nějakých prostě 25 nebo 26 mm, což je fakt jako prťavoučkej cifr a já jakože úplně tady ty malý ciferníky vlastně jako jsem nikdy moc neměl rád, protože prostě přesně když máte hodinky, tak chcete jako vidět jako kolik je hodin, chcete mít prostě všechno jako velký a pořádný. Vlastně mám jako rád flígery a tady ty věci, nebo nomosy, kde vlastně všechen ten prostor je využitý nějak jako smysluplně. A tady to tak není, ale vůbec mi to nevadí. Jakože ty hodinky mají takovou nějakou zvláštní jako auru, tady tu dobrodružinou a vlastně jako tu bohatou historii, že přesně v těch jako 60. letech oni prostě jako vymysleli tady tu jako potápěčskou oranžovou a vlastně jako spopularizovali, nebo byli jedni z těch značek, která jako velmi popularizovala potápění, takže si to teďko fakt jakože užívám s tady těma doxama Datejust nebo Everyday doxama, jak to přesně taky jakože někdo pojmenoval. Ty hodinky zároveň jsou na Beats of Rice náramku, který já vlastně přemýšlím, jestli to je možná dokonce i poprvé, co mám rejžový náramek a je teda taky jako fakt jako strašně pohodlný. A je to přesně to, jako jsem už ukazoval někdy loni nebo kdy s těma Orisama. V chvíli, kdy se hodinky dají takhle krásně úplně celý srolovat, tak prostě víte, že ty hodinky budou pohodlný, protože ten náramek bude prostě pohodlný, protože se vám za všech situací jako vždycky přizpůsobí a to je prostě hrozně fajn. Když skočím doprostřed videa, že jsem si uvědomil až potom, co jsem to dotočil, že jsem neřekl, že ty hodinky jsou jenom 10,7 mm vysoký, nebo 10,9, něco přes centiáček vysoký, což je přesně ta věc, díky čemu jsou jako fakt jako mega pohodlný a tím, že nemají ten vypouklý safír, ale nemají placatej jako 300 T, tak fakt už nic tam netrčí, takže jenom jako 10 mm nebo 11 mm vysoký hodinky, super. Jediná věc na tom náramku, co bych těm hodinkám je ta spona, která mi přijde oproti tomu vlastně maličkatýmu pouzdru taková dost jako výrazná a úplně stejně jako odebrali ten heliák,
tak by vlastně Pido by mi nevadilo, kdyby tady udělali takovou nějakou jako vintage inspired, takovou jako klidně jako nějakou obyčejnou plechovou sponu, která bude mít prostě pár děr, mikroregulaci a ne tady tu jakože opravdu funkční potápěčskou, kdy si povolíte tu sponu, aby se vám to vešlo přes ten neopren, tak by tady mohla být klidně i nějaká ta úplně obyčejná, protože by to jenom jako potrhlo nějaký takový ten jako vintage look and feel celých těch hodinek a toho jako pohodlného náramku. Na druhou stranu musím říct, že se na to zvyká vlastně jako velmi rychle, na to, že si můžete kdykoliv tu sponu povolit a vlastně nastavit si ji tak nějak podle sebe, že prostě přesně jako můžete to mít jako hezky natěsno a potom, když je vedro a jste prostě někde u vody, u moře a přesně vám nateče ruka, nebo když máte all inclusive a dost si nacpete po několika dnech bříško, tak potom si můžete jako krásně tu sponu povolovat. A když si dáte jeden talíř k obědu, tak si povolíte o jeden dílek a když si potom dáte 2 talíře a k tomu ještě i pivíčko a pak ještě zmrzlinku a palačinku a další pivíčko, tak pak si povolíte o další stupínek a můžete krásně dál nerušeně se povalovat u bazénu a je vám dobře. Takže tohle jsou za mě jako opravdu jako ideální letní hodinky, kdy vás nemusí vůbec nic trápit, krásně svítěj, víte kolik je hodin, můžete se s nima koupat, potápět a hlavně debužírovat, protože víte, že vás ty hodinky nikdy nebudou tlačit, což se prostě na dovolní hodí a to je to, co jako potřebujete. Co se lumy týče, tak ty hodinky taky svítí samozřejmě velmi dobře, prostě pak je to shine, ale musím říct, že v noci není úplně jednoduchý odečíst čas, protože jak jsou to potápky určený na potápění a mají neproporčně jinak veliký ty ručky, tak ta hodinová ručička je prostě fakt jako prťavá a zorientace na tom ciferníku v noci není úplně jednoduchý, takže kolikrát prostě vidím jako velmi jasně tu minutovou a vím, kolik je minut, ale vlastně nevím, jestli prostě je 3 nebo 5 nebo kolik hodin ráno. Ale jako odpouštím jim to, protože nakonec se to dá zvládnout samozřejmě. Zároveň čím teda ještě ta spona je trošku na prd je to, že je podle mě taková celá jako ostrá. A to je zase něco, co se jakože na dovolenou úplně nehodí, protože když potom jakože se snažím pohladit ženu po zádech, tak frfláží, tam něco škrábe, protože prostě má to spona takový jako ostrý hrany. Takže už jsem si i říkal, že bych ty hrany vzal nějakým jako pilníkem, ale ještě jsem se k tomu nedostal, no, uvidím. I mě napadlo, jestli by se nedala dát na tady ty Doxy suby 200T spona ze subů 200 normálních, kde je prostě obyčejná taková ta jako plechová nebo taková prostě jakože obyčejnější, ale ty hodinky mají jinou rozteč a ta spona je jinak veliká, takže to jsem zkoušel v Costcomu a to bohužel nejde, takže uvidím. No, ale jakože jsem si na to dost zvyknul, je to dost pohodlný ve smyslu toho, že si to můžete nastavit, jak potřebujete, takže asi možná tam tady tu nechám a jenom prostě s tím budu víc šmrdlat o stůl v práci nebo někde, nebo tady o písek a ona se taky že možná jako krásně vyhladí a trošku ztratí ty hrany. Vlastně mě mrzí, že ty hodinky jako nemám už prostě jako 5 let nebo 10 let nebo 20 let, že přesně to jsou tyhle ty jedny z těch hodinek, kterým jako opravdu prospívá, když si mají nějak hrubě zacházeno, kdy prostě jsou to jako takový dobrodružný hodinky, takže přesně jako nějaký ten šrám jim jako rozhodně nevadí. A vlastně mě baví i jako vintage Doxy, protože furt se dají koupit, furt se dají sehnat a jakože na internetu je tisíce obrázků starých subů 300, tak i mě vlastně baví, když mají vysypaný ty lunety a už tam prostě nejsou žádný ty oranžový prvky, nebo teda oranžový a černý. A ta celá luneta je vlastně taková jako hladká a celoocelová. Tak vlastně to je i něco, co mě fakt že jako bere. Takže jestli mi tady ty Doxy vydržej, což jako samozřejmě nedokážu vůbec slíbit, ale zatím jsou na velmi dobré cestě, abych si je jako nechal forever, uvidíme. Tak přesně jsou to ty hodinky, u kterých mě jako bude nebo může velmi bavit to, jak jako dokážou stárnout do krásy. Jako já taky dokážu krásně stárnout do krásy. Ještě jedna věc, která mě trošku znervozňovala podle obrázku, když jsem ty hodinky poprvé viděl, tak je to, že oni ještě jak mají úplně maličkatý ten ciferníček,
tak ještě k tomu mají jako zkrácený i ty ručičky. Oproti 300, který mají ty ručky fakt jakože až jako do krajů toho cifru, tak tady ty to nemají, ale zároveň mají jako udělaný prodloužený a ty indexy, nebo ty indexy minutový, ne po těch 5 minutách, ale ty jenom čárečky. Takže vlastně jako ani ta abnormálně krátká ručka, která jako mi normálně na standardně na hodinkách vadívá, tak tady mi to nevadí a je to jakože úplně v pohodě. Prostě nějak jako jsem ty hodinky prostě vzal tak, jak jsou. Někdo nad nima evidentně jako přemýšlel, proč to takhle udělal a prostě jako baví mě. Dlouho mě takhle hodinky nebavily a jsou to podle mě ideální hodinky na léto, že takhle před prázdninama máte dobrý tip. Dělají si samozřejmě spoustě různých barev, dokonce u toho menšího modelu to Doxa uvedla i nějakou novou barvu, takovou tu zelenou Sunburst, která taky vypadá jako zajímavě se zlatýma ručkama. A zároveň tady ten cifr i v Sunburst je oranžový. U tady těch malých je první verze se Sunburstem, což teda už je na mě možná jakoby trošku moc leštěný, že já mám přesně na ty jako matné věci, notabene u tady těch už funkčních hodinek nebo vanavý funkčních hodinek, který mají být prostě pro potápěče a ne, aby se moc jako blejskali někde na pláži, na baru, ale chápu, že přesně zaměření těch hodinek je trošku jako jinačí než to profi potápění. Na druhou stranu, jako kdo se dneska potápí zase prostě s takovými jako potápěčskými hodinkama. Prostě všechny hodinky už jsou jako ve finále jenom póza. Vlastně úplně všechny hodinky už jsou jenom póza, protože čas je všude. Čas má každý v kapse. Ale zase jako nechcete prostě tahat všude telefon a mít všude všechny ty notifikace, takže prostě mít jako hloupý hodinky na dovolenou je vlastně ta nejlepší věc, kterou můžete udělat, protože telefon prostě necháte někde být, necháte ho plavat a máte jenom ty hodinky na lunetě počítat piva a vůbec jako nic jiného neřešit a nechodí vám žádný e-maily a žádný zprávy a prostě nikdo vás nemůže otravovat a nikdo vás nemůže dostihnout a v tomhle je to vlastně úplně prýma. Tohle oranžovák je to vlastně úplně jako letní barva, tak ale zároveň mě překvapilo a jsem viděl na Instagramu a to přesně jakože ještě víc jako ve mně probudilo to toužení po oranžových Doxách. Tak jak ty oranžové hodinky vypadají brutálně dobře v kombinaci jako s nějakýma podzimníma tónama a přesně jako s džínovinou anebo s nějakou jako kůží, kanvasem a tady těma jako matrošema, že vlastně přesně to jsou jako teďko to jsou super letní hodinky, ale vlastně na podzim to můžou být jako zároveň úplně super podzimní hodinky, které když se přesně jako nakombinujou s něčím jako jiným, možná se hodí na nějaký řemen, tak můžou fakt jako parádně kontrastovat s nějakými jako podzimními barvama, protože oranžová je taky vlastně taková trošku jako podzimní. Takže na to se taky vlastně jako těším. No. Jako, jak říkám, jsem z těch hodinek jako mega nadšenej a rozhodně doporučuji, jestli budete mít cestu kolem Koskomu, tak se na ně zajít a mrknout naživo. To je všechno, co mě takhle z hlavy napadá. Kdyby vás to zajímalo, tak se ptejte, rád odpovím. Dávám samozřejmě linky do popisku, můžete si kliknout přímo na tady ty hodinky, a nebo si můžete kliknout na kvalitní brýle na e-shopu Iron. Takže díky, čus! Aby mě nikdo nemohl naschnout z toho, že nedělám svoje rešerše pořádně, tak jsem si samozřejmě pořídil i knížku od Cliva Kasslera s názvem Ledovec, což je úplně první knížka, ve který je zmínka o Doxách, jak jsem si dočetl někde na internetu, tak jsem to samozřejmě potřeboval jakože nějak prověřit. A zjistil jsem, že teda ten český překlad není jakože úplně hvězdnej, co se hodinkového tématu týče, protože například tady věta, která v angličtině zní Pitt glanced at the luminous dial of the orange-faced Doxa on his wrist, je tady přeložená jako Pitt pohlédl na oranžově světélkující ciferník hodinek Doxa na zápěstí. Oranžově světélkující ciferník, což je pěkná píčovina, protože samozřejmě je to oranžový cifr, který ale má lumy. Ale jinak teda tady doporučuji Cliva Kasslera
přibalit si společně s hodinkama na dovolenou, tak máte jakože full package prázdninový dobrodruh, že jo. Takže čeho si asi jdu povolit sponu a dám si ještě asi picičku.